10krát vyhrál, 6krát poražený, 1 remíza. Mistr světa v Tajnovsku z roku 2003 v asociace VTK a také vicemistr České republiky v wrestlingu z roku 2006. Za Českou republiku, modré nohu, Andrej! Jo, super, 29 let, 178 cm, 83 kg. Lorotým Portugalsko, šampion Portugalska ve fullkontaktu a třetí z evropského šampionátu z roku 2006 v grapplingu. 14 zápasů, 7 vítězství a 7 porážek. Za Portugalsko v červeném rohu Rafael Silva. To sleduju ještě. Připravený. Vybudá! Hej, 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 Jo, tebe ho no,
jsem měl to štěstí, že po mě házel židle. No. Ale rychlý. Rychlý židle, no. Židle popelník, to je večera. Když jste si dostali, tak zmáčím to tam, co? No jasně, když jste si dostali.